starože, počkám se. Jako živýho? Asi schně, nebo se někdo tam to bude trochu jak slý. Jo. To nebude mít, než tam přijdeš. Měsíc nic, on je na polku. Jsi ho měl Jako střelený autem? zahrnout vínou, oni by ti to mravenci ožrali. Podle mě není střelený, podle mě, ale je mladý. Asi něco dostal, aby úplně celé, já jsem moc nevěděl. Měl jsi ho zahrnout, jestli chtěla stavit. Naše ucesty s roženou, hlavně tak je škoda. Tuší traktory rozezděli. Duchu to nemůže vidět rozhodčí a on to vidí. Gdzie mam iść? Tu? Noga! Dám k tomu sena. Noga! Vlevo, vlevo, vlevo. Stop. Stop. Dobrý, pane Rosky, stůjte, stůjte. Pane Rosky. Pane Rosky. Tam. Noga? Gdzie? Tadyhle ta kupička malá. No, tam. Dobrý, stop. To bude to královna asi. Já to právě čeká, že na něj skočí. Změní o princeznu. Ty jo. Má takový krásný žlutý obrazík, je tam dole, tak takový šnička se beru. Tak to musíš vyzkoušet. K tomu třeba vytkne ještě. A že napadá. Nevadí to? Co? Čekat může, ale šouká to veliká. No šoukat Noga! No tenkrát říkali, že ještě, že by neměl čekat. Může. Můžeš čekat, když hlídá figuranta, nesmíš čekat tu nohy, když jde. Ano. Popuštění, hlídá, tak můžeš čekat. Noga! Ale přijde psovo, dá k noze a musí být už ticha. Ale dobrý. Jo.